Rako s důrazem na design. www.rako.cz. Dnes realizujeme Novotným koupelnu u jejich nové ložnice. Zní to jako nedostupný luxus mít soukromou koupelnu u ložnice. Tak, aby to byla pořádná koupelna, tak je potřeba všechno chytře promyslet. Kdo nám poradí, co je lepší? Sprchovat se nebo cachtat ve vaně? Kdo? Přeci odborníci. V případě, že máte možnost mít jednak sprchový kout a zároveň vanu, tak pochopitelně vždy hraje roli i úspora vody. Úspora vody bude vždy jednoznačná při používání sprchového koutu, zároveň ve spojení s termostatickými bateriemi. Pakliže uvažujete nad tím, co je hygieničtější, zda vana nebo sprchový kout, otázka je jasná, nicméně odpověď je jednoznačná. Nejhygieničtější je mít oboje. Ve sprchovém koutu voda stále protéká, odtéká, vysprchujete se, poté vystoupíte ze sprchového koutu, vložíte se do vany a tam můžete ležet a užívat si. Tak já jsem příznivec sprchy, ač doma vlastně máme obojí, ale většinou je to tak, že po ránu prostě zatímco Martin napustí vanu s tryskama, já mezi tím si odcvičím nebo odplavu v bazénu svý, co potřebuju, a pak se dám ráda sprchu. Mně to přijde takový, já nemám čas na hrdinství, já potřebuju všecko cak, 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 rychle, takže je tomu tak i tady. Ale třeba večer, jo, když už jsme prostě bez povinností a tak, tak tady si zapálíme svíčičky, uděláme si atmosféru, tady jsou dokonce i reproduktory, takže si tady můžeme pustit i krásnou hudbu, no a je nám dobře. Tak stěny máme, ale co na ně? Co bys řekla na obklady? Jdeme pro ně. Máte představu o barvě? Máme. Jako přírodní tóny. Takže světlejší spíš, světlý. Světlejší, no přírodní tóny, ale dřevo, přírodní. Ale něco jako dřevo už bude na podlaze a to by se asi mlátilo. Tak třeba takováhle přírodního světla. No, to je hezká barva. Ale taky něco, furt dřevo. Něco podobného. Jo. No, tohle je pěkná série. No jo. A tohle se vám líbí, jako, že to je světlý a tak. Světlý, no. Přírodní barvy. A mně se na tom strašně líbí, že to jako má ty dva povrchy, víš, takový hrubý. Hladkej. No a tady vlastně ty proužky jsou kombinace, takže z toho je pak třeba nějaký jako ozdobný pruh. No, to bylo hezký. Dobrý den. Naši designéři vybrali tady tu nádhernou dlažbu, která se nám líbí. To samé, co je na zemi, tak i na stěně. Je to tak? Může to být? Je to tak. Jedná se o univerzální keramický obkladový materiál, který právě má tu zásadní výhodu, že se dá používat nejen samozřejmě na podlaze, ale i na stěně. Já jsem se chtěl zeptat, vypadá, že to je kalibrovaný, že to vlastně může mít nějaký ty minimální spáry, je to tak? Ano, ty výrobky, ty základní dlaždice jsou kalibrované, což znamená ořezávané a přesné rozměry, což umožňuje pokládání s minimální spárou zhruba 1,5 mm. V praxi se setkávám s tím, že mezi lidmi panuje takový mýtus, že čím menší mají koupelnu, tím menší formát obkladů mají na stěny použít. Já si myslím, že to vůbec není pravda a že naopak velké formáty, jednoduše pojaté, s minimální spárou, naopak koupelnu zvětší. Obklady jsou pěkně těžké. Jak je zvládne Vilda nanést na dvorek? Jednoduše. Dívej. Ochočil si místní děvčata. Já vám pomůžu, takhle moment. Vilda všechno pěkně zajistil. My děkujeme místním děvčatům. A už obkládáme. Stěny koupelny obložíme od podlahy až po podhled keramickou dlažbou formátu 30x60 cm v příjemném bílo-šedém odstínu. Spodní část stěny bude obložena dlaždicemi s hrubým povrchem a horní část dlaždicemi s lesklým povrchem. Mezi nimi pak je pás dekoračních dlaždic, kde se pravidelně střídají proužky s lesklým a tmavým povrchem. Pro manžele, kteří oba letos slaví třicetiny, realizujeme ložnici a koupelnu. Oni si myslí, že rozšíříme stávající kabrlík. Jenže my koupelnu dáme na úplně jiné místo. Jsme ve fázi obkládání.
Už jsme obložili koupelnu a teď chlapci obkládají i stěnu v ložnici. Nezvyklé, ale hezké a trvanlivé řešení. Opět tím designově obě místnosti propojíme a v ložnici nám tak vznikne zajímavý prvek. Hle, v chyňavě se zjevila kontrola. No ale podle toho, tak jakoby, co to tady je hnedka za nepořádek tady venku, co? Pak uklidíš, ne? Je. Ty jo, to prokouklo. Je změna. Tady to je úplně jiný člověče, tady byla jedna místnost, tamhle byla nějaká budka, teďka to tady je rozdělený. No, tady máme ložnici, tady máme koupelnu, to je rozdělený. A co bude tady? Postel. To budou mít za postelí kachličky? No. To bude jak v nemocnici, nebo... Abyste nemysleli, že spím v koupelně? Rovnou. No, tady je velká koupelna, ty brďo. To jsem nečekal, hele, to nějak zvětšili nebo něco? To víš, že se kouzelníci, máme jsme hůlko a šup, koupelna navíc. Myslíte, že někdo bude vadit, když mají koupelnu a záchod do ulice, že když třeba paní půjde takhle ze sprchy, takhle se tady bude utírat, že jo, a soused uvidí paní přednosti. My máme dobře vyřešené zastínění toho okna. Proto tady takový japonský posudný stěny. No tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Každopádně koupelna v našem pořadu po dlouhý době. Tak Pavel koupelnu prověřil ze všech možných úhlů pohledu. Takzvaným pohledem úchyláka. A když už tedy po dlouhé době budujeme koupelnu, pojďme si říct, co bude na zemi. Ráj. Vy jste mi řekli, že na podlaze nebudou kachličky, ale bude tam něco úplně jiného, tak co jste vybrali nakonec? No my jsme potřebovali vybrat něco, co se rychlejiš položí než ta dlažba. Co to bude? No a zároveň by to mělo být jak v té ložnici, tak v té koupelně, takže jsme vybrali takový speciálně upravený vinyl. Je výborný, tak co nám to říkáte? Jo, já nám slovo. Berete to? Skvělý, díky. Takže přátelé, po dlouhý době děláme koupelnu a vůbec poprvé v životě uvidíme v koupelně koberec. Je to koberec, není to koberec, je to vlastně sametový vinyl. Co si můžeme víc přát? Podlahu jsme vybrali. Řekla bych, že geniální. A už ji tedy rozbalíme. No tak to rozbal, ženská. A jdem! Dvoje moderní a prostor šetřící prosklené dveře budou umístěny v příčce symetricky. Přičemž uprostřed bude z jedné strany umístěno dvojumyvadlo a z druhé manželská postel. Podívejte se, jak je montujeme. Pozor, hlavně ty dveře neroztřískejte. Děkujeme rodince za pěkný závod, ale na stavbě už je to taky závod s časem. Pořád mi vrtá hlavou ta dlažba v ložnici. Odborník vysvětlí, že to vážně není nic ve světě neobvyklého. To je Marek, to je šéf designer české firmy, respektive výrobce na obklady, že jo? A já jsem ho přivedl, protože vy jste dali obkladačky sem do ložnice, je to takhle normální? No, u nás to rozhodně zatím normální není, ale tendence v Evropě je, že už takhle se to začíná používat, že se nedělá rozdíl mezi dlaždicí, obkladem a zároveň, že i do obytných prostor se použije vyloženě dlaždice a i do ložnice, což doteď byl prostor, který jako dlaždicím nesvědčil nebo působili velmi studeně. Marku, tak co říkáte na naší koupelnu tady? No, koupelna je velmi zajímavě dispozičně vyřešená, co se týká zařizovacích předmětů. A v každém případě mi se na tom velice líbí, že co se týká obkladů, tak jsou vyrobený v České republice, což je to nejhezčí. Takže naše rodinka se má rozhodně na co těšit. A je tu mé oblíbené přepočítávání peněz. Stavební a ostatní práce v Chyňavě stály 141 tisíc. Obklady a vybavení koupelny celkem 35 400. Podlahy 21 tisíc. Nábytek a vybavení dohromady 89 332. Doplňky koupila Anna s Honzou za 20 000 a 92. Celkem jsme utratili na proměnu domu Novotných 306 824 koruny. A teď nám všem ukažte, jak to tu vypadalo před pár dny a jak teď pár chvil před návratem mladých majitelů nemovitosti domů. Proměně jsme použili posuvné dveře. Myslím si, že v tomto prostoru to bylo určitě to nejlepší řešení, protože nějaká otvíravá křídla by nám tady zbytečně překážela. Aby nebyly celé prosklené, aby přeci jenom tam byla nějaká trošku intimita, tak jsme použili speciální technologii, kdy vlastně mezi dvě tabule skla jsme použili pryskyřici, do které se dala vlastně vytavit
látka, kterou jsme použili také na japonské stěny. To znamená, že se nám to pěkně opticky propojilo vlastně ty dveře s těma japonskými stěnama na oknech. Jako podlahu jsme zvolili speciálně upravený vinyl. Tento materiál umožňuje propojení v podstatě té podlahové krytiny jak v ložnici, tak v koupelně. Je to materiál, na který teda může přijít voda, což samozřejmě se hodí. V barevném řešení jsme vycházeli z přání rodiny, která nám řekla, že má ráda přírodní barvy a přírodní materiály. To znamená, že jsme volili světlejší a přírodní odstíny, jako je šedivá a béžová na podlaze. A potom nábytek teda v kontrastu jsme zvolili v tmavších barvách. To znamená, že postel a stolek a židli vlastně máme ve Bengé odstínu. Tak a vy se teď v naší grafice podívejte, jak jsme změnili prostor pro ložnici a koupelnu. Původně to byla velká místnost s kamrlíkem se záchodem. Ten jsme rozkopali a zrušili. A velkou místnost jsme překvapivě přepažili příčkou. Tak vznikla místnost pro novou koupelnu, dokonce s oknem. Bezva řešení, ne? Podívejte se, kde jsme umístili postel, skříně, v koupelně posuvné dveře, sprcháč a umyvadla. A jdeme předávat tu nádheru majitelům. Jupí! Kála čtvrtý, přišel. Jaká je atmosféra u vás? Úplně strašně adrenalinová, já jsem vůbec nespala, mám úplně knedlí v krku, jsem hrozně nervózní. Vidím úplně všechno. Pojďme se na to podívat. Jste nervózní úplně všichni tři, koukám. Kája taky, no. Karel čtvrtý. Tak půjčte mě Karlika. Strašně. Já ho podržím, posuňme se, trošku připravte se. Teďka už, vy už úplně červenáte, tak pozor, 3, 2, 1. To není možný. Ježiš, to není možný. My nejsme... Ne, tady to vůbec nepoznal. Ježiš, to... To není možný. To nejsme doma, Kájo. Já mám snad infarkt, na mě úplně snad vyskočí srdce z těla. Já jsem úplně spocená. To se teprve za dveřma asi dáme. Ježišmarja, co tam je? Ty se to otvírá? To není možný. Ježiš, to je fakt sen tohle. Ježiš, my máme každý svůj umyvadlo, fakt. Ježišmarja, koukejka, jo, tady se mám moc prchovat a spolu je to i veliký. Já tomu vůbec nevěřím, já jsem z toho úplně... Co vám tady prcká? Kolíčko. Tak já prosím, tak jim to ukažte a přicházejí naši designery. Tak co, líbí se vám to? Úplně, úžasný. Tak je to nádherný, jsem úplně nadšený, já jsem teda úplně v šoku. Děkuji. To, fakt to jsme rádi. To je strašně šikovný, ale i milý a je to úplně nádherný. Tak super práce. To jsme rádi. Líbí se? Je to tady krásný. Tak zatleskáme designerům. A Karlíkovi dáme novou plínku. Pa, ložnice s koupelnou jsou na světě, tak co popřejeme nakonec? A tak určitě bych vám popřál, ať se vaše zatím tříčlenná rodina ještě rozroste, jste tady hodně šťastný a zdravý. Já bych vám popřál, ať se na to hlavně rychle zvyknete. Jste říkal, že si připadáte jako v nějakém hotelovém pokoji, tak ať je to vlastně jako vaše ložnice, ať vám to dlouho drží a slouží. Děkujeme moc krát. Děkujeme, jste úžasný profesionálové a strašně se vám to povedlo. Děkujeme. Já bych chtěl poděkovat ještě sponzorům a partnerům pořadu Jak se staví sen, díky kterým máte celou proměnu zdarma. A navíc ještě od nás získáváte roční předplatné středeční Mladé fronty Dnes magazínem Doma dnes. A na to se musíme napít. Na zdraví. Na zdraví. Rako s důrazem na design. www.rako.cz